Ahoj, v dnešním videu budeme rýsovat opět kosočtverec. Začneme náčrtem. Snažíme se protější strany dělat stejně velké a rovnoběžné. Popíšeme, vyznačíme, co známe. Známe AC, což je úhlopříčka, její velikost je 8 cm a BD je druhá úhlopříčka, 6 cm víme, že se protínají v nějakém bodě S, půlí se, takže jestliže celá úhlopříčka je 6, tak nám to rozpůlí na 3 a 3 a tu druhou úhlopříčku na 4 a 4 cm. Důležitý, a já to vyznačím barevně, je, že úhlopříčky u kosočtverce svírají pravý úhel nebo jsou kolmice. V tuhle chvíli máme hotový náčeret a už přemýšlíme o tom, jak to narýsujeme. Protože neznáme žádné úhly, těch, u těch vrcholů. Neznáme ani velikosti strán, známe ty uhlopříčky. Začneme tedy uhlopříčkou třeba AC. Máme přímku, bod, naměříme 8 cm. A protože ta druhá uhlopříčka je kolmá a prochází středem té úsečky, té úhlopříčky AC, tak víme, že tahle přímka, na které leží ta druhá uhlopříčka, je vlastně osa té úsečky AC. Takže jestliže narysujeme úsečku AC, pak narysujeme osu té úsečky a pak už zbývá najít na té ose body B, D. Víme, že jsou od středu od toho bodu E zdálené 3 cm na jednu i na druhou stranu, neboli leží na kružnici, která má střed bodě S e a poloměr má 3 cm. Když ji nazveme K, tak bod D i B leží na průsečíku té osy a kružnice. K, pak už máme všechny čtyři vrcholy. Postup tedy za prvé úsečka AC, její velikost je 8 cm. Za druhé O a O je osa úsečky AC. Za třetí kružnice K, ta má střed v bodě S a poloměr je 3 cm. Za čtvrté najdeme body D, B a platí, že body jak bod D, tak i bod B leží na průsečíku kružnice K a té osy O. Za páté tlustou čarou podle pravítka vytáhneme kosočtverec ABCD. Na to nakloním na ten začátek, když si jeme přímku, na které leží ta úhlopříčka AC, zvolím bod A, naměřím 8 cm, mám bod C, hledáme osu této úsečky. To hledáme pomocí kružítka, takže více než polovinu té úsečky si vezmeme do kružítka, hledáme oba průsečíky, hledáme celou tu osu, že prochází středem a je kolmá na tu úsečku AC. To je osa O. A zbývající body DB leží na kružnici K, která je tedy, má střed v bodě S průsečíku těch té přímky O a úsečky AC. A poloměr je 3 cm. A hledáme průsečík této kružnice s tou osou O. A ten první průsečík je tady, to je bod B, a druhý průsečík je tady nahoře, a to je bod D. A můžeme tlustou čarou vytáhnout obrys. Je to kosočtverec, protější strany má rovnoběžné a všechny strany mají stejnou velikost. Vycházeli jsme z toho, že uhlopříčky jsou na sebe kolmé. To jsme také využili při té konstrukci. To je vše, děkuji vám za pozornost. A těším se na viděnou u dalšího videa. Ahoj!